Postní výzva. Sestry a bratři, vstupujeme do postní doby roku 2021. Otevíráme dveře do období, které stejně jako loni budeme zase prožívat v pandemii. Situaci, která možná loni mnohem více než kdykoliv předtím nás zblížila se zkušeností slabosti, křehkosti, bezmoci. Zkrátka s tím, co pro naslouchání tomu, co se událo Jeruzalémě v době pašivého týdne, je moc důležité. Ale přesto já bych chtěl, aby ta letošní postní doba přece jenom měla jiný akcent. Moc bych si přál, abychom se o letošní postní době soustředili na to, co je spojeno s naším diecezním motem. I kdyby pole nevydala pokrm, já přesto budu jásat v Hospodinu, mém spasiteli. Chtěl bych, aby jsme se společně a každý zvlášť zaměřili opravdu na to, co je důvodem hluboké duchovní radosti, kterou potom budeme prožívat o velikonočních svátcích. Abychom přípravu na Velikonoce, protože postní doba je v první řadě naladění se na skutečnost, kterou prožíváme s Kristem nejenom trpícím, ale potom také zmrtvýchvstalým. Aby tohle naladění mělo svoji hloubku právě v tom, že radost, z které žijeme, je něco, co i v situacích, které jsou náročné, může přetrvat. Abychom hledali věci, které navzdory tomu, že věci jsou složité nebo náročné, že prožíváme těžké věci, aby jsme byli těmi, kteří dokáží mít v srdci radost. Určitě je možné to spojit s tím, že budeme se postit, že se budeme víc modlit. Ale kež tyto věci, půst, almužna, více modlitby, kež jsou cesty k tomu, aby to základní, o co nám jde, bylo, že objevíme zdroje radosti. Objevíme to, co nám dává možnost, abychom to heslo, které jsme si letos vzali jako průvodce rokem, který je jiný než roky předešlé, aby jsme mohli vyslovit opravdu pravdivě. Abychom o Velikonocích mohli při pohledu na Krista zmrtvýchvstalého mohli říci, já se raduji, protože tohle je ten základní zdroj, ke kterému jsem došel nejenom skrze nějakou nauku církve, ale skrze svoji osobní zkušenost. A já jsem této radosti kráčel a já jsem ji hledal celých 40 dní a já jsem ji opravdu také objevil. Bohu díky. A díky tomu, že Bůh opravdu je dobrý a opravdu je zdrojem naší radosti. Zvu vás, ať s tímto hledáním vstoupíme do letošní postní doby.